Takže vy blbí kameramani, i hned se dostavte na scénu. Zaprosím. Hele, to je jedno. Hej, mazejte už. Au. No prosím, si dovolujete takhle házet s hlavní postavou kanálu? Vy nejste hlavní postava kanálu, ale jsem. Jo, Mike Číčku. Michaele, kde jsi? Michaele, kde je ten zase blb? Kde může být ten blb? Proč jsem si je brala za manžela? Toho blba nějakýho, se jmenuje ještě k tomu Michael. No vlastně, on se jmenuje Mike, ale tak já mu musím říkat Michael, protože to k němu hodí víc, než jako, že ten Mike nějaký, no. No ale kde ten blb je? Určitě něco zase někde žere. Vždycky něco prostě žere a jí a pak přijde pozdě na scénu. To je úplně jasné. No. Tak se asi po něm půjdeme někde porozhlédnout, kde je. Počkat! Ještě něco velice důležitého bych vám chtěla říct. Já jsem hlavní postava kanálu. Ne, nejsi! Au! Moje oko! Rozpouští se mi zasenka! Teda, rutinka. No, to je vlastně jedno. To jsem pěkná v zrcadlu i bez zrcadla, no jo, musím jít pro toho Michaela blbýho. Tak kde by asi mohl být? Aha, přesně jsem přičinu. Wow! OK. Michaele! Co to jakože děláš? Au. Co to jako děláš, ty opál? Já jsem si tady krásně jedl a ty si jenom přijdeš a zařveš na mě? A kvůli tobě se mi tady rozsypaly moje Chupa Chups bonbonky. Ty jo. Ty vážně asi nemáš ráda bonbonky, že jo? Víš, jaký to jsou chudáčci, když je takhle vystrašíš? Hele, já za to nemůžu, že jsi se takhle odprysknul. Prosím? Jsou to moji miláčci. Víš? No, to teda nejsou. Já jsem tvůj miláček. No to nikdy, opál. Hele, tví miláčci jsou rtěnky a ty hnusný zasenky. No tak hnusný, jo? Já taky budu urážet tvoje jídlo. Tyhle bonbony jsou nejhnusnější na světě. A jsou... Hnusný. Tak jo. Mně, nebo spíš mě může někdo urážet, i když mě vlastně nikdo nemůže urážet. Ale moje bonbonky nikdo urážet nebude. Au, mám takový divný pocit. Asi mě volal někdo. Počkej. Pojď už, Michaele, na tu scénu. Jakou zase scénu? Ach jo. A to sebou musíš brát tady tu divnou hmotu? Zapresím! To není žádná divná hmota. To je moc dobrá hmota. Ach jo, Michaele. Já jsem Mike, a ne Michael. Jsem Mike, ne L, Michael. Ty jo, Michaele. Sklouzavka. Jaká sklouzavka, prosím tě?
nebo já nevím, jak se tomu říká. Tem, tem, te, te, tem, te, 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 te. Vrať se! Už vím, jak ho přilákám zase sem. No, to je jenom jdu za ním. A spadnul jsem. Hejja. Tu. Vrať se sem! Tu. Mně se rozpouští make-up! Tu. Ach jo. Co tohle je? Tear? You two about that? Ow! Spamatuj se a dej mi tu ježdítko. Tak jo, musím jít i hned natáčet, nebo tu scénu prostě nestihnem. Za chvilku se budu točit náš film. Jaký film? Ty jsi zapomněl, jak jsme na ní včera dřeli, jak jsme prostě museli mít ten scénář a strašně jsme na něm dřeli a pořád jsme to zkoušeli. Fakt? Hej, ty opál, blbý bonbony. Moje bonbonky, co jsi to opál udělala? Já prosím? No ano, ty. Hele, tak a dost. Kde jsou dobré jakože vychování? Dámy se nikdy nemlátí, ale dámy mlátí chlapy. Neprosím? Chlapy se nikdy nemlátí prostě. Ne, to bys měl říkat. Co? To je zase na první úrovni. No. Moje bonbony. To je ale. No, nevím, a není takový stek. Někdo mi ukradl bombony. No jo, jasně. Pojďte sem, policistko, prosím. OK. Ne. Co se tady jak stalo? Co se tady jak stalo? Mluvte se mnou. Mluvte s ní. Jo. Někdo mi ukradl bombony. Nej, kde to mohlo být, opál? Tak počkat. Terem. Ty jsi mi snědla bombony! Paní, jsi obviněna. Krádeš bombánu. Neprosím? Tady máte bonbon. Je, díkes, naschle, děkuji. Hej, můj bonbon. Naschle. Hele, já si už taky vezmu nějaký bonbon. Tak naschle. Ty jsi mi všechny bonbony snědla. Prosím. A proč jsi to vůbec udělala? Protože jsem tě chtěla naštvat.